Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa ze hry This War of Mine. Máme tady náš další díl a po docela dlouhé době tady máme i nějaké další video. Ano, je to kvůli tomu, že jsem byl nemocný a ještě stále nejsem úplně v pořádku, ale sakra. Už jsem opravdu chtěl natáčet. Po dlouhé době jsem si říkal, sakra, už mě to opravdu chybí. A tím pádem jsem si řekl, že prostě to zkusím a uvidíme, jestli to půjde. Ale myslím si, že jo, protože v podstatě každý den, co jsem teďka ležel v posteli, v horečkách, v nepohodě, tak jsem vždycky ráno zkusil takové to moje ahoj a doufal jsem, že to půjde. A bohužel to většinu dní nešlo. Většinu dní to bylo něco mezi tím, že jsem to vůbec neřekl, nebo jsem to řekl úplně strašně, ale strašně divně. A tím pádem jsem velice rád, že vás tady tímto svým alespoň skoro 100% hlasem můžu pozdravit u dalšího videa. Každopádně nebudu zdržovat, protože jak říkám, spousta dní teďka žádné video nebylo a tím pádem to zkusím napravit hlavně příští týden, protože příští týden budu mít jarní prázdniny, moje v podstatě poslední jarní prázdniny, protože pro mě už tady ty středoškolský a základoškolský prázdniny budou brzy končit. A tím pádem doufám, že vás tady tento týden, nebo spíše ten příští týden, budu teda opravdu dost bavit. Každopádně, teďka už se teda pustíme přímo do hry. Co budeme dneska muset dělat? Podíváme se na její stav. Sick, hungry, sleep, poorly, protože jsme ho nechali na zemi, jsem úplně blbej. A very hungry, slightly sick, sad, tired. Takže, Pavle, kde seš? Ty se půjdeš vyspat. Antoine je taky v posteli, to se mi taky úplně jako teda nelíbí, ale dejme tomu. A kdo by se měl jít najíst? No zrovna, jo, zrovna ty Romane a také ten. Také. Co je, proč si nelehneš? Aha, ok, tak to se teda vyspal rychle. No, takže, Květo, pojď, půjdeme to zlepšit, máme na to dost těch. Takže, zlepšíme tady náš provizorní tady topárnu, aby tady bylo teplo, protože teďka máme jenom 4 stupně, sakra. Rychle zatopme lidi, rychle zatopme, pojď, ty budeš vařit. Ty to musíš taky, myslím, přijde lepší, že jo, jsme říkali tady tohle zlepšíme. To je paráda. A máme tady další jídlo, což je taky super. Jo. Taky zlepšíme. Super. Tak, ty nám to tady mezi tím doděláš. Super, tak už je to asi evidentně rozšířený úplně na maximum. Takže přidáme tam, kolik máme, zase to nesmíme přehánět. 4. Myslím si, že budeme potřebovat 2 na ten. Takže 4, takže tam ještě dáme 1, takhle, dáme 3. OK. Tak, Květo, jak jsi na tom, ty půjdeš, nemusíš jíst, tak budeš spát. Ty teda, Pavle, jsi úplně sleep poorly. A jo, takhle. To ne jako, že by byl nevyspaný, ale on je prostě jako v podstatě rozlámaný. OK, bude sněžet nejspíš. Sakra. To jsem nechtěl slyšet tady v rádiu. No jakože tam bylo teda jako upozornění prostě tě, jakože pokud budete chtít vlastně jakože rozstavit sníh a potom ho pít, tak nezapomeňte ho samozřejmě prvně uvařit, aby se vám nic nestalo, což dává smysl. Tady je obchodník, za ním půjde ten Pavel, protože máme dost teďka od toho pána. A co nám chybí? Jedna voda. Jedna zatracená voda. Tak to musíme, buď to koupíme, určitě budu, jestli budeme moct. A vytvoříme si jeden filtr. Ty jo, už zase nemám žádný součástky, ale nebojte, dneska půjdeme zase do toho Sniper Junction a půjdeme tam tentokrát s Pavlem a zkusíme tam toho vzít ještě víc, s tím, že si uděláme i takové ty řezáky na ty dveře. Aby jsme se dostali ještě dál. No. Tak já si teda jeden filtr vytvořím. Ale radši pokud tam bude prostě, tak si od něj koupím radši i vodu. To mě vůbec nedělá problém. Máme tady i chlast, takže myslím si, že bychom toho mohli koupit docela dost. Tak. Počkej. Minimálně ty to tam budeš teda dát. Ano. Teď budeš tady tohle dělat. Tak a ty můžeš obchodovat. Takže. Our rings. Tvoje věci. Máš tady nějaký vodu. Vodu vezmeme všechnu. Nevím, jestli teďka ten materiál, nebo tady ty komponenty úplně tuto chvíli potřebujeme, protože mi přišlo, že tam jich bylo docela fakt jako hodně. Určitě zeleninu vezmeme. Škoda, že nemáš žádný... Co jsem to chtěl ještě? Myslím si, že to je tak nějak všechno. Tak schválně, jo, za co to vyměníme, když mu dáme... OK, schválně, jo, jenom třeba ten alkohol. Taky ne, jo, tak to už to nějaký. It's very generous for of you. Tak, tak jo, tak my k tomu ještě doplníme takhle nějaký ty.
nějaký ty součástky, nebo komponenty. OK. Takže, za jeden tady ten jewelry, za tady ty prostě nějaký ty doplňky a tak, a jeden alkohol, vypálený, dostaneme jednu zeleninu, 6 vlastně komponentů a 6 vody. Což je myslím, že je celkem slušný, takže we have a deal. Tak, můžeme to tady s ním ukončit. Tak, a ty chceš udělat tady tohle, sawblady, abychom to tam mohli pořádně rozbít. Uděláme rovnou dva, ne, jeden nám bude stačit, když tak tam půjdeme na dvakrát. Jo, však v pohodě, kámo, už končíme, už můžeš jít, už jsme udělali deal. Jasně, určitě nás ještě navštiv, kamaráde. Ty jsi pro nás velice dobrý. Tak, ty se běž najíst, nebo spíše udělat teprve jídlo. Vidíte, že tady vlastně už i ten sporák máme na maximum, což je super, že v podstatě fakt už jako nemusíme tady řešit, jestli nám to spotřebuje víc nebo méně vody, už to máme fakt jako už na maximum. Ne, ty běž to, prosím tě, já jsem, ne, teď jsem to úplně pokazil. Ty běž udělat tohle. Tohle tam dáme. Ty běž dodělat, prosím tě, tohle. A Květo, ty běž si lehnout, prosím tě. Ty si běž lehnout, vůbec to neřešme. Jsme tam jenom trošičku pokazil. Tak. Ten co oblejt udělal tak rychle, udělal, ok, to je fajn. Tak, budou mít dvě polívky a myslím si, že dneska si má dávat Antoine a on, že jo. Takže, Romane, hoď si do sebe jednu polívku, to je jasný, ty si určitě dáš rád. Super. Very hungry, takže ty taky skoč pro jednu polívku, Antoine. No a s Pavlem bychom se mohli podívat jenom teda ještě v rychlosti, co bychom teďka tak nějak potřebovali postavit dál, protože v tuto chvíli tak nějak jako nevím. Budeme potřebovat hodně tepla, protože v podstatě v tuto chvíli to teplo je pro nás důležitý a tím pádem potřebujeme hodně toho paliva. To je jasný. To už jsme tak rozšířili taky na maximum, OK. Jo, vypadá to pěkně. No, to vypadá fakt pěkně. No. Takže co bychom si teďka mohli do budoucna udělat? To byste mě mohli napsat i vy do komentářů klidně, protože v tuto chvíli dost jinak nebudu moc udělat. A určitě půjdu hlavně teďka pro tuto chvíli pro komponenty a nejlépe i pro palivo. Právě do toho našeho, prostě tady do toho, do těch kamen nebo něco takového. Tak, ty ses najedl, Antone, takže si budeš zdřímnout. Romane, slightly sick, sad, tired, slightly sick, to je kvůli té teplotě, a ti nám prášky. Já ti mám předposlední prášky. Ať jsi úplně v pohodě, protože já si myslím, že to bude fakt jakože. No nejlepší by bylo, kdybychom měli ty přírodní, možná jsme měli koupit ještě ty přírodní a bylo by to ještě trošičku lepší. Já si nejsem jistý, jestli tam nějaký měl, ale ty lulky by mu měly určitě taky pomoct. Se slightly sick se mu to určitě zlepší. A tím pádem můžeme asi ukončit den, protože v tuto chvíli už tady toho vůbec nic jako víc nevymyslíme. No, a teďka chceme jít teda kam? Sniper Junction znova. Sniper Junction a půjdeme tam s Pavlem. A kdo bude spát, kdo bude na hlídce? Roman bude spát. Antoine bude spát. A Květa bude na hlídce. No asi to tak vypadá. Sice už Květa je na tom v podstatě stejně jako Antoine, ale zase si myslím, že není tak náchylná jako Anton. Antoine, samozřejmě víte, že to tady teďka celkem dávám. A tím pádem teda se vydáme teďka teda zase zpátky do Sniper Junction. Bude tam teda zase oběhání, ale já myslím, že to s Pavlem zvládneme. Co si sebou vezmeme? Vezmeme si sebou v podstatě pouze tady ten. Jinak bych jsem si sebou teďka v tuto chvíli asi nic víc nebral. A jdeme teda hlavně teďka v tuto chvíli po palivu a materiálu. A jídlu. No, po všem důležitým v tuto chvíli. V podstatě nevím, na to bych teďka měl mít ten další ty komponenty, ale určitě se potom ještě něco najde. Takže hlavně třeba po tom palivu. To palivo bude důležitý, to možná bychom si mohli vzít i sekiru, kdybychom nějakou měli. Sekiru nemáme, dobře, tak pro příště musíme vzít i sekiru a rozbít třeba v hotelu další ty. V hotelu rozbít další věci, abychom měli prostě další materiál. Nebo ne materiál, dřevo a palivo. Tak. Tak jo, jdeme tam. Počkám, až vystřelí. Vystřelil, tady už nám to nevadí, tady už jdeme v podstatě v poklidu, v pohodě. A opačkejte, tak já už to začnu prohrát rovnou tady. Kdyby náhodou tady bylo něco fakt zajímavého. No, já to teďka budu brát všechno samozřejmě, potom už to budu když tak různě prohazovat. Je možný, že teda zrovna tady nejblíž k východu jsme to tady měli nechávat na poslední dobu, ale teď to vezmeme.
jak dřevo, tak všechno budeme brát, protože samozřejmě i dřevo je fajn, protože když si vezmete, tak z dřeva můžeme udělat taky palivo, že jo, takže proč by ne? Tak, máme plný inventář, teď to jdeme teda začít prohledávat. A to tak, že pořádně. Začneme hezky od spodu. No, tabák, elektrický součástky asi zatím ne. Škoda, že to tady potom nevidím, ale to by bylo zase strašně jednoduché, kdybychom to takhle procházeli. Jasně, nějaký ten kompost a zase tabák, taky nic pro nás úplně na obživu. Tak otevři to tam. Tak, tady můžeme vyskočit i nahoru nejspíš, což je fajn. Tím pádem prodáme hned další patro. Nějaký součástky. Nějaký můžeme vzít. Jo. Tak, tady hnedka prodáme další věc, když už jsme tady v tomhle patře. Proč by ne? Super, hej, tak to je paráda. Tak to určitě bereme. To bereme určitě, tam ty kousky toho, těch vlastně prášků, to nám ničemu, protože nemáme, čím jsme to v tuto chvíli udělali. Tak, tam se nedostaneme dolů teďka v tuto chvíli, teda nahoru, teda do těch dveří prostě, ale to nám nevadí, my to můžeme obejít. Můžeme, to je ten dům, ne, kde by byl, nebo není? Si nejsem jistý, jestli to není ten, to je ten barák, podle mě. Locked. Není to náhodou tady ten barák, kde jsme teďka byli naposledy s tím chlápkem? Nejsem si jistý. Já myslím si, že jo, protože jsem to tady vyměňoval za ty materiály. Jo, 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 tady byl ten chlápek. Tak to nechápu, kde teďka. A tam nahoře to vypadá, že tam možná bylo i lidi. Nevím, uvidíme. Dobrý, evidentně ne. Tak jo, rozsekáme to tady s Obladem. Ať si dostaneme dál, protože samozřejmě bychom chtěli vidět, co je vevnitř. Jinak, někdo se mě ptal pod minulé video, co by se stalo, kdybych ho nechal teďka tady v tuto chvíli venku. Ono je tam jako nějaká náhoda, nebo nějaký riziko, že by se nestalo nic. Ježišmarja, tam je taky další. Tak to je škoda. Ono je nějaký riziko, nebo ne riziko, tam je nějaký procento, že se nestane vůbec nic. Že prostě to přežije, že se schová a v pohodě. Ale taky další riziko to, že prostě přijde voják a najde vás a zastřelí vás přes ten den. Nebo ten sniper bude se chtít snažit dostat domů Pavel a sniper zastřílí, protože ho o to lépe uvidí, když je prostě den, že jo. Takže ono je tam spousta, jako je tam docela velké riziko, že prostě se něco stane a tím pádem není úplně fajn ty lidi nechávat takhle venku. Samozřejmě je možný, že by se vám to párkrát podařilo, je možný, že by prostě jste to vyvázli úplně v pohodě a říkali jste si sakra, tak jako co je. Je to úplně v klidu v pohodě, tak proč to nedělám celou dobu. Ale zase si myslím si, že jako riskovat jako takhle, to je fakt zbytečné. Tak, byli jsme tady v tomhle, já vůbec nevím teďka, abych řekl pravdu, jestli jsme byli v té ledničce. Ale asi jo, že jo, tam byly ty jídla a ty konzervy, jo. A cukr, který necháme bejt. Tak, pojď tady ještě nahoru. Vůbec nevím, krysy tam jsou všude, ok. Tak, dřevo teďka vyměníme za ostatní věci, takže asi ne. I nahoru se teďka v tuto chvíli nemůžeme dostat. Další dřevo. Škoda. No to tamhle z té druhé strany nějak, ne? Asi tím pádem, nebo to musím nějak rozbít úplně jako páčilem. Jo, takhle. No, paráda, takže aspoň tak nějak. Tak, vždycky v té skříni je ten elektrický komponent a potom nějaký tady ty. Tak ne, teďka už je to jinak. Ale předtím to bylo vždycky takhle. Vždycky elektrický komponent a potom tady tohle. Nějaký tady tyhle věci. Prošlý od ten. No, zase. To je dobrá kombinace asi. OK. No a tady tohle teda nemůžeme rozebrat, protože už předpokládám nemáme ten. Mhm. A tady jsou vevnitř dvě věci nějaký. No. No uvidíme, jestli se ještě vrátí. Jakože je tady toho sakra moc ještě. To zase ne, že ne, jo, ale. Ale. Zdali jsme tady toho spousta dneska, což je fajn, ale spousta jsme tady toho ještě nechali, když se vezmeme, tak máme plný inventář, 8 komponentů, 8 dřeva, 4 přírodní medicíny, 1 pilky, 3 ty masa, ještě neupravené, nebo prostě 3 jídla, 2 konzervy a 1 bandáže. Já si myslím, že úspěšná noc, velice úspěšná noc, teda pokud se ještě vrátíme, což doufám, že jo, to by bylo hodně špatný, kdybychom teďka tady někde to pokazili. Tak vystřel, kámo. Pavel je rychloběžec. Ten by tomu neměl udělat problém utéct. Paráda. Tak jo, Pavel se dostal zpátky domů, tím pádem jsme přežili 24. noc, což je super.
Hezky, Pavlíku. Pavlík mě dělá radost. Pavlík je prostě náš Superman. Ten to tam zachraňuje situace. O ne! Ne! Sněží. Och jo. Lelek se tady snaží dostat z nemoci a přijde zima. Oj, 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 oj. Anton se cítí hodně lépe. Jak to? Jak to, Antone? Ne, v tom, jo, v zimě ti bude lépe, jo, říkáš. Bože, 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 bože. Tak to je drsný, lidi. To je hodně drsný. To teďka teda fakt příští noc bude o tom, aby jsme se jednali strašně, strašně, strašně moc paliva, protože bez paliva to teďka bude hodně těžký. Takže příští noc, nebo spíše příští den, postavit sekeru, dojít do hotelu, rozbít tam všechny věci, co půjdou, a poté už snad přežít tady tuto hroznou zimu, protože teďka už si můžete všimnout, že sice máme topení, ale přesto jenom 5 stupňů, takže to bude těžký. Takže jo lidi, já doufám, že jste si dnešní díl užili, pokud ano, nezapomeňte dát like pod toto video, napsat mi do komentářů, jak se vám dnešní díl líbil, jestli jste byli spokojení i s mým hlasem, jestli to bylo poznat, já si myslím, že trošičku jo, ale zase si myslím, že už to není tak hrozný a tím pádem vás už doufám budu zase moc nadále bavit bez nějakých větších pauz. A tím pádem se na vás budu těšit nejspíš zítra u velice speciálního videa společného, nebo tak nějak spojeného i s mojí nemocí. Doufám, že se na ně těšíte, bude to takový trošičku vtipnější video. Nejspíš k tomu vyjde ještě jedno taková nová Let's Play série. Ale to všechno až zítra. Takže jo lidi, mějte se krásně, uvidíme se zítra a do té doby mějte se hezky. Čau.